Příjemný sobotní podvečer vám všem, milí diváci. Je mi velkou ctí, že vás jménem divadelního souboru Vojnarka a obce Trstenice mohu přivítat v našem přírodním areálu na již 20. ročníku Trstenického divadelního léta. Letos jsme si pro vás připravili komedii Řezbáře Loutek a dramatika Jaroslava Koloděje. Doufáme, že se budete bavit u této hořké komedie z nedávné minulosti, která pojednává o panu Mikuláši Ptáčkovi, svérázném seniorovi. Ten byl pro své nevhodné chování vyloučen z domova důchodců. Jak vyřeší rodina dědečkův návrat do malého bytu a zda se dědeček napraví, to si dozvíte v následujících minutách. Divadelní hra má celkem 11 obrazů a budou mezi nimi dvě krátké přestávky, abyste se mohli trochu občerstvit. Protože se ale opona zatáhne vícekrát, na přestávky vás vždycky upozorním. Naše letní divadelní slavnost se koná již letos po 20., ale bez finanční podpory sponzorů bychom ji těžko zorganizovali. Jim všem patří náš velký dík. Jsou to obec Trstenice, zemědělské družstvo Trstenice, zemědělská farma Sotona Trstenice, statek u Ležáků, AG Majwald AS Benátky, inženýr Bartoš kávoviny Pardubice, stavitelství Jokeš společnost SRO Morašice, Restrial Praha, AMD Netolický Svitavy, brusírna válců Lopaur, SAJ2, nákladní autodoprava Trstenice, Quick Logic SRO Cerekvice, Dentimet SRO. Děkujeme za mnohaletou podporu a přízeň. Dále chci poděkovat všem těm, kteří se o vás dnes večer budou starat, abyste si představení opravdu užili. Do výčepu, ke vstupenkám a hasičům. Moc děkujeme. A na závěr mi dovolte ještě malou vzpomínku. V loňském roce navždy odešel dlouholetý a nenahraditelný člen našeho souboru, pan Josef Doležal. Každou svoji roli vždy bavil diváky, navždy se zapsal do dějin souboru svým nezaměnitelným humorem. Věřte, že nám velmi chybí. Tak Pepo, jestli se na nás zhora díváš, drž nám palce a dobře se bav. Jste sama? No sama, samička. Bohu díky, samička. Říšek skrytý, na polosmitý. Ho, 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 ho. A kde je hospodář? No kde pan by byl, v hospodě. Je zase namočený jako vokulka vláku. Inu, každý neseme ten kříž. Nějako, jeden tak a jiný ona. Bož, ale tady to voní, Filomenko, jako někde v Apatice. No jo, když jsem pro nich napekla misu peciválku, mákem nadívaných a taky cukrovaných. Vy jste můj anděl strážnej, ta moje čarodejnice, ta se zmůže tak akorát na bylinkovej čaj. Ale prosím vás, muskej se musí posilnit, aby za něco stál. A potom si malinko přiťuknou taky. A přiťuknete si se mnou, Filomenko? A jak ráda. Ale nejdřív to posilnění. Aha. Dojdu pro peciválky a uvařím k ním kapánek sulfindy, ať si pošmáknou a pak si spolu tuknem. Terej satanáš, co tu chceš? Jsem tvůj anděl strážný. No nazdar. Zdar. Mám za úkol chránit tě před pokušením. A to nemáš na práci nic užitečnějšího? Jak užitečnějšího? No, když se žeš tady, tak si pojď sednout a napij se se mnou. Ve službě nepij. No tak si počkej na teplý peciválky.
po nich se budeš ulizovat až za ušima. Filumenka... Filumenka! Truhářka, no. Já pak zní deváté přikázání, Benedikte. To má být examen? Nepožádáš manželky blížního svého. Však já ji taky nepožádal. Zatím. Kdož pouze pohledil na ženu ku požádání, již si založil v srdci svém, jí svatý Matouš. Pán praví, milovat je lidské. A já jsem přeci člověk, svobodný člověk. Ale svatou řeholí vázaný. Ta chudinka nemá mužovu lásku a nemajícím se má přeci dávat. Mohu se cucnout. Jen pí, in vino veritas. To je nemravné. Nemravné, nemravné. Aby svatý Serinius mohl být mravným, musel dnem i nocí myslet na nemravnosti, aby věděl, co má od sebe odhánět. A mohu si ještě... A jen cucejt máš nalito. Žena je nástroj ďáblu. Blbost. Žena je nástroj toho, kdo na ní hraje. Podívej, ty král David. Ty v dětském věku ještě pohrával s dívskou hladiskou. A jaký to musel být svatý muž, když se dostal až do Bible? Nalej. Sám svatý ví, že se utěl. Proč pak by jinak na faru dával s farářem i kuchařku? A že na některých farách jsou čupr kuchařky. Ne jako tady. Viděl jsi tu mohu? Ty anděli, prosím, neměli byste tam u vás nahoře nějakou takovou, víš, takovou nějakou proteční, takovou třeba tak o 50 let mladší. Šemarno, náš pán chystá nové opatření. Teď budou na farách místo kuchaře kuchaři. Prosím tě, na co nám farářům by byli kuchaři? No, na to co kuchařky. Ale fuj, anděli. Na vaření. Tomu musíš rozhodně rozmluvit. Rozumíš? Tomu musíš určitě rozmluvit. Tak jo. Ty anděli, co je s tebou? Ty kluku jiné svatá nadraná. Daleko okolo ty kluku jiné svatá nadraná. Roztáhni krovky a frkni tam to mezi hvězdy. Víte, blázne. Víte, co s tebou? Pojď se, padaj. Přeci se ten kluk lepší nese, když má kozí. Ani nevítej. A vám, milí diváci, přeju příjemný, ničím nerušený divadelní zážitek. Posaďte se pohodlně. Právě začínáme. Tenhle příběh je pravda, ať vysím, jestli vám budu lhát. Já jsem potkal jednu dívku, a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. Vždycky měla pochopení a já se s ní nikdy hádat nemusel. Když si báječnou ženskou vezme báječnej chlap, mají báječný život, plnej báječných dní bez útrap. Celý den jen tak sedí a popíjejí šatony v tipap. Když si báječnou ženskou vezme báječný. Někdo zvoní, jdi otevřít. To byš ty ne, já tam roze čtyři, ne? Kdy tě pletu nevidíš, mě uteče voko. Uteče voko. Aspoň řadu do pletu. Doba tohle místo zase. Halo, Samcovi!
Pavlovi, tak otevřete. Nesu vám telegram z domova důchodců. Třeba se něco stalo s dědou. Sakra Samcová, nefojte do ty klíčové dírky a odemřete. Vždyť je to váš táta. No tak už mě otevřete, nebo si pro ten telegram budete na poštu. Jejejejejej, paní pošta, vůbec jsem vás neslyšela. Na mou duši, že ne, cože to nesete telegram? Telegram. Je, mine, aby se tak s dědou něco stalo. Toto trvalo, než jste mě otevřela. Kdybych končovty všechny měla jako jste vy, tak budu chodit domů jako večerníček. No. Tak si mě to podepište. Pište, co tam máte psát? No Samcová, ne? No, že? Jak se píše velký S? Tajdlenc, tak? Tam, takhle. No, počkejte. No, je už to vím tak, hele. Ludmila, nepište, zase byste nevěděla, jaký i. Helejte, Samcová, třeba budete dědit. No to by bylo terno. Prdlaj, sterno. Nemalujte tady čerta na zeď. Víte, co dneska stojí funus? Majlant! Takový neboštík, pokud nemá příbuzný, ten se vám kolikrát zadluží a o smrti. Malo pojeně, brejle. Čekejte, já vám tadyhle půjčím moje. Ať to nezdržuje. Jož, potinky. Ah. Vy mě tady materiál, pochováváte tatínka a on si třeba jenom píše o peníze. Důchod má malej a ten starobinec taky není zadarmo. Představte si, on psal, že jí kořínky a naklíčený zrní. No, tak si to představte, čím je tam krmněj, no to je teda... Jaškovi oči, no a co ty, co nemají zuby? Teda, co nás ještě čeká? No jo, sakra, už je to tady. Já to věděla, no to je ale teda neštěstí, víte? Co tam píše u táto? No, Romany, prd! No, tak poštečka a brejle, švihaný, to je hrozný. Vážená paní Samcová. No to jsem já. Tak to víme asi, ne? To jim tam ne. Že... Dostavte se v co nejkratším termínu do zdejšího ústavu k projednání a vyřízení za tuto záležitosti vašeho dědečka Mikuláše Ptáčka tečka podpis. No. Chudák, tatínek, už posledně, když jsme za ním byli, tak byl takovej pobledlej. Pobledlej. Řekla bych, že i vyčerpanej. No. Jako věchejtek. No jo. Já jsem mu říkala, tatínku, šetři se. Ani nenapsali, na co umřel. No, no stej, koukněte. A vy říkáte jako věchejtek, ale on byl takovej obézní věchejtek, víte. To se dalo čekat, Samcová. Určitě měl nemocný srdce. Určitě. Zlatý. No to tak. Zlatý měl srdce. A jak nás jo. Měl rád. No. A květušku. Jo. Říkal jí květinko. A kupoval jeho šlerky. No jo, tak nepláčte. Tak, tatínek. Jo, jsi to poprskala. Upřímnou soustrast, pane Samec. Kam jdeš, táto? Koupit věnec, ne? Přece tam nepojedu s prázdnýma rukama. Stačí, že s nima pojedu zpátky. A ty taky nečum, abych se převlíknul do něčeho černýho, ne? Já jdu zatím nastartovat auto a hurá za neboštíkem. Pane Samec, víte, ale to budou výdaje, že jo?
tuhle tu rakev sekáči tu nekoupíte, nemyslete si. No, leda ta kůrnu možná v těch sběrných surovinách, tu byste třeba neuměli sehnal, no ale stejně, takovej funus, ten stojí nekřesťanský peníze. To jo, to budou výdaje, počkejte. On nic se kupovat nebude. Že ne? No dědek si celý život platí daně, tak ať se o něj erár postará, už ten věnec bude drahej. To si od tebe, tatínek, teda nezasloužil. Jaký nezasloužil? Co bys povídala, jaký? Vždyť jsem se o něj staral jako o vlastního kluka. Jo. Vždyť si vzpomeň, jak jsi vymyslel, že by k Ježíškovi chtěl toho hololezecký leno. A co já? No, co ví? No, co já? No, ušel jsem a tohle jsem sehnal. Sekáči. Do dneška teda nevím, na co mu bylo, že? A nebo tenkrát, že jo, jak jsi vzpomněl, že by potřeboval tu pšenici? No. 20 kilo, prej nemořený, že by potřeboval. Jo. No, a co já, no? No, co vy? No, co? Lítám tady po Jezerových Trstenice, tamhle Lubná, Desná, že jo? Dolní Újezd, no. No, sehnal. No nemozeno, no měli, no. No. Stejně jako tu kukuřici, slunečnici, pohanku. No kdyby chtěl ptačí zob se ženu, když je ptáček, ať si zobe. No ještě tohle bys mu vyčítal. Vděčný mu bejt musíme. No to máte pravdu, Samcová. Dopak jinej by se o vás takhle staral. Podívejte se, jaký máte po něm krásný byt. Auto vám nechal. No a o květušku, jak se staral. A vy byste ho odbil jenom nějakým takovým věncem? A kdo ví, odkud ještě bude? Podívejte, některý lidi jsou na tom po smrti daleko hůř. Teda, to vám řeknu, pane Samec, vy jste ale pěknej syny. Vás neučili, že o mrtvých jen dobře? Koukejte, pošto. Hleďte si svýho, jo? A koukejte mazat o číslo dál, jo? Aby se vám náhodou v tomhletom vedru, co je teďka, nezapazila. No, dovolte. Chci mi za tu tašku. Máte novej drb, to můžete klidně rozlíst. Po celém baráku. Co po baráku, rozneste to klidně po celém městě. Aspoň ušetříme za to parte, že jo? No, snad jsem zase i tolik neřekla. A když? Tak vždycky jenom pravdu, víte, vždycky jenom pravdu. No, že jsem nějaká drbna do toho, když jsi šel, to jsem se teda rozčílila. Tak musím to tak napít. Ještě, že mě to tady nechal, to není špatný. Já si to asi vemu sebou. Tak upřímnou soustrast, paní Samcová. To víte, už je to na tom světě tak zařízený. Musíme tam všichni. Myslíš, táto? Že jsme tady dobře? Ta ženská na té vrátnici byla nějaká nevrlá. A jak uviděla ten věnec, to se teda zatvářila. Ani parte tady nikde nemá. Prosím tě, tý bábě v tý kukani, to je úplně jedno. Hej, když vypukne chřipková epidemie, tak se tady s pozůstalejma dveře netrhnou. Mají ten starobinec nějaký přeplněnej, víš, kukej. No. Ty táto, teď ti mám takový výčitky. My jsme to nedali vědět Květuš. Měla dědu ráda. Ty a teď se to dozví od úplně cizejích lidí. Ještě nám to chudák holka pomarodí. Jej, drž ten věnec kloudně! Ještě tě někdo uvidí a co si o nás pomyslí. A taky jsi mu k tomu mohl ještě něco koupit. Jo, bombonieru nebo čokoládu, ne? Prosím tě, tomu to je jedno. Ale
Spíš by tady mohl jako někdo bejt, tady čekáme takovou dobu. Řeknu ti, mámo, jestli se takhle starají o ty, co tady mají bydlet. A to teda potěš, mámu. Haló? Haló, je tady někdo? Haló, tady čeká návštěva. Kdo pak nám to tady huláka? Čík to pomohlo. Já zavládám. Dobrý den, Samcovi, jestli se nemýlí. Žáno, to jste si ale pospíšil. To jste si pospíšil. No ale ono, v takovým případě, jako je tento, je potřeba dlouhé váha. Moje řeč, čím díl se to bude odkládat, tím větší nebezpečí z prodlení. Se vám pak kolikrát začnou ztrácet prsteny, hodinky, oblečení, no. A nedej bože zlatý zuby. Zlatý měl srdce. No. To máte pravdu. Srdce měl veliký. O, tak já myslím, to nebudeme dlouho zdržovat. Ne, tak podívejte. Pohřeb to bychom asi prosili bez obřadu. Rakev, no, myslím, možná takovou nějakou nejlevnější, ne, papírová by se stačila. Nebo jestli tady máte nějakou použitou. Hudbu, mámo, hudbu. Vždyť to je zbytečný, vždyť on děda byl nahluchlej. No, a podívejte, termín ten bychom prosili co nejdřív. To máte pravdu. Ústavu by to také vyhovovalo. Co byste říkali třeba hned dneska po obědu? Oběd má ještě zaplacený. No, a večeři vám dáme jednu balíčku sebou. Co je to za blbost? Přece mu do rakve nebudete cpát chleba s margarinem. Vážení, abych vás ušetřil úleku a zklamání, tak váš děda není mrtvej, jak si myslím, mírně domníváte. Není mrtvej. Je živej, a to až příliš. A to je právě důvod, že vás musím seznámit rozhodnutím vedením našeho ústavu. Řekni, co budu dělat s tím věncem teďka. Děde klidem, myslím. Třeba tady budou mít jiného neboštíka, tak se ho počíná. Ten je si obyvatele zdejšího domu a důchodců šťastný stáří, Mikuláše Ptáčka, rozhodlo vedení ústavu takto. Vzhledem k nelepšícímu a pohoršujícímu chování obyvatele Mikuláše Ptáčka ruší se dnem 12. června, to je zítřkem, smlouva mezi výše jmenovaným naším ústavem. A to na dobu 20 let. Po uplynutí této doby lze opětovně umístit jmenovaného do našeho ústavu. Prozatím bude jmenovaný Mikuláš Ptáček předán do péče rodiny. To jsme my? Odůvodnění. Jmenovaný Mikuláš Ptáček byl přistižen při nevhodném chování s obyvatelkou ústavu na jejím pokoji, kam vnikl oknem, ke kterému se spustil polaně z hořejšího patra. No, tady to máš, to bylo furt samý, tatínku sem, tatínku tam, no. Takhle vidíš, na co on potřeboval to lano, já myslel, že... Tatínku náš milovaný, no to jsme rádi, že tě vidíme, živýho a zdravýho. Dupak, umřel se s čelák černým. Zrande v dětku, ještě se takhle bude blbě ptát? Co to tady nevádíte? Vy si nedáte pokoj. No co? Zkoušeli jsme dýchání z úst do úst. Do úst. Teda, tatínku, kdyby schodil do školy, tak ti za to dám dvojku z mravu, abys viděl. Ani Samcová, trojku. Celý život to za sebou budeš vláčet. Co? No tu hanbu, že jsi vyloučenej. No. Učíte tady teda pěkný věci, to vám povím, že se nestydíte. Víte co, pane Samec? Mojí povinností bylo seznámit vás rozhodnutím vedení ústavu, to jsem učinil a víc s vámi nemám co dočinění. Ujměte se tady vašeho ptáčka a opuste ústav. Je.
Vy, paní, taky. A nebrečte. Vraci mávo, živýho a zdravýho. To v našem ústavu je jedinečná záležitost. No jo, ale kam my ho teďka dáme? No jo, vlastně. No, teď my máme být malinký jako krýcku. A v jeho posteli spí dcera. No. Jo, to už není naše starost. Na to měl pan Ptáček pomyslet, když vázal ten provaz. Tak, ale co se to provazu týká? Abych rád připomněl, že mě ho někdo přefík. Takže teď jak je potřebě. No jo, jak orel s přistřílenými křídly. Já bych řekl, paní Samsová, jako koho. A tak, jak už jsem řekl, vemte si ho domů a ne, abyste tady něco zapomněli. Museli byste se vracet a já bych vás musel vyhodit po druhý. A odstává, pojď. No, jak myslíte, šéfe? Ale za 20 let jsem zpátky. Jestli ještě ovšem budete naživu. Uvidíte, co vědí, neví a musíme tam všichni, tyhlej mraků. Jestli vám budu lhát. Já jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. No. Konečně zase tady. To je paráda. Pak se teda u nás. Dědo, posaďte, no. Pletej si pojmy s průjmy, zeti. Posadím se u sebe a do svýho křesla. Paměť mi ještě slouží. Když pak jsem posled byl to moje auto. Když s ním podá jezdíš, tak se taky o něj starej. Volej, měníš? No to musíš. Já už se s tím mizerným duchem na jiný nezmůžu. Ty a tatínku. No. Budeš něco jíst? No. A kafíčko bys si dal? Kafíčko bych si dal. Jo. No, ale s mlíčkem, tím nízkotučným. No jo. A k tomu kafí. Nějakou buchtu. Kafe bez buchty, to se ani nejde. Maruš je hostila bábovku. Bože, jaký ta uměla bábovky. Mramorovanou, tvarohovou, senou a ty buchty. No hymna na pečení. Však počkej, až ji poznáš. Taky tě to naučí, taky. To je ta, kvůli který jste dostal tu červenou kartu na 20 let? No jo. No, tak tu si myslím, že byste pomalu mohl pustit k vodě, ne? Nechat si zajít chuť na bábu a na bábovku. No a pomalu. Co pomalu? Co nejrychlejc? Začnou přemýšlet, co budete dělat dál. No co by? Ty 20 let s váma nějakou vydržím a pak se vrátím zpátky do domova. Dětku, vy si teda ale troufáte. No, co by ne? Tak tatínku, tady je to kafíčko. No tak. Mám jenom dva, ty nedostaneš. Vypil jsi celý pivo. Pošťačka vypila. Pak já. Udáváš tolik. A buchtičky. Tatínku, bábovka není. Ale máme dobrý sušenky. Oni jsou trochu tvrdí, ale můžeš si je namočit. Tady ještě cukříček. Tolik? No, kdyby si chtěl přidat. Co to je? Vy to je melta. Hned zítra koupíš to.
To rychlo rozpustný, se povrindá. Nazdár, rodina. No, nazdár. To je dost, že jdeš. Ale, co to moje oči? Nazdár, pětíko. No jo. Kde se tady bereš, že jsi dostal opušťák? Jo, dostal opušťák. Na 20 let. 20 let, to se nedává ani nájemným vrahům. To nic, Jovinko, uteče to jako voda. Co to je 20 let? Co bude 20 let? Květuško, dědečka nám vyloučili z domova důchodců. On se tam na starý kolena spustil. S lanem. Za ženskýma chodil. No, představ si tu ostudu. Dědo, ty z Ústříku, ty jsi obtěžoval bábinky. No, jenom jednu. No, to bych do tebe neřekla, ale tak ještě to bude ještě chutnat. Šakuň tě ten humor, přejde děvenko, až se budeš stěhovat. Cože? Jo. Děda teďka s náma totiž bude bydlet. Oni nám ho totiž vrátili, víš, jako nedoručitelnej válík. Takže se dělá pokud stěhu, jo? Prima, vyspím se u kámošky, kde vás zvednou kotvy. Hele, pojďme, jdem do kuchyně, tady to zbál, děda to tady plive, nechutná mu to. Bude jí bio, melta. Nic lepšího nemá. Kuchyni to proberem a nachystáme něco k večeři. Jo? No jo, to je bohulibý záměr. Něco lehčího bych si dal. Trubek zeleninového salátku a krajče chleba. A čbáneček pod máslí, kdyby bylo. Bude bůček a čbáneček piva. A nemyslete si, že mě tady budete zavádět nějaký dovoty. Na to jsme tady až moc dobře zavedený. A doteďka nám to fungovalo. To všechno přestane. A na tom křesle se... Taky nerozvaluj, tedy tohle to je moje místo! Zeti, víš, co ty mě můžeš? Zpívat u kolébavku. To já se v tom čase zdřímnu, aby si srovnal metabolismus. Tak. Jo, no tak. Jo. Zpívat byste mohl vy, ne? Co? Ženský tady nejsou, ne? Jo. Tak byste mohl vyprávět, to bylo s tou vaší Máruškou, no, tak, no, tak byl jste ve světě, ne, no, tak se podělte o ty no, zkušenosti. Žádnou chválu ode mě nečekej. Já ti to vychválím, už tě vidím, jak si vyběháváš invalidní důchod, víš? Abys pak zanulkl tam taky nějakého domova a mě osala na krku dcera s vnučkou. To teda ne. Jediný, co ti můžu říct, ne? To tam nebylo vůbec pro mě. Tak já jsem si svý stáři nepředstavoval. Kesínaní, čípek, večeři, kristýr. Dej pokoj! Já chtěl cestovat, trochu žít. Víš, my jsme v tom. Starobínci založili sdružení šťastného života. Chtěli jsme šťastně žít, spát, trochu sportu, dobrou knihu, no a trochu sexu. No ale... Na tom papíře to vypadalo náramně hezký. Takže jsme na to byli s Maruš sami dva. Ale já myslím, kdyby se byl nedostal tu červenou kartu, to by se to rozhodně rozrostlo. No to rozhodně, to já už vás úplně živě vidím, jak tam provozujete skupinový sex. 10 milionů obyvatel má tenhle stát. 10 milionů! Mě řekněte, že ještě našel ani jeden jedinej, který by dělal přes hubu. Tak klasku musel dělat sám, víš? Tam šlo hlavně o ty procházky na čerstvým vzduchu, víš? Ty mě teďka budou chybět. A co? Koupím si psa a budu chodit do parku. To je taky procházka, víš? Dědo. Co pak? No. Vám se to bude asi teďka zdát divný, ale já mám nápad. Ne. Ale jo, jo, mám. No vy říkáte, že se vám bude stýskat po zdravém vzduchu. Mm-hmm. Po procházkách v přírodě. To taky. Po zdravém životním stylu. No ale já vám tohle všechno můžu dát.
Já vám k tomu ještě něco přidám. Já vám přidám takový hvězdy nad hlavou. Já vám přidám šumění lesa, šplouchání vody v rybníce, vůni posečený trávy, kymalce, smrad čerstvě vyvážených kuřin. Ideální. Tohle já všechno vám můžu dát. Sakra hoku, nebuď tak rozdávačnej. A kde to všechno chceš vzít? Vzít. Já to mám. Po naší chalupě, masozobek. Masozobek. Jdu ke stolu večeře. No, přeci. Myslím, že tohle si nech. Přineš si to k jídlu. Tak tatínku, no? My už jsme se tu dohodli. Aha. Ono se v podstatě jedná jen o ty prázdniny. Pak půjde stejně do školy a bude bydlet na ubytovně. Takže jde jenom o ty dva měsíce. No, a já to bych mohla vyrazit někam na čundr. Třeba do Itálie nebo do Řecka. A postel bude tím pádem volná. A dneska si můžu snad vyvaně, jo? No. Počkejte, počkejte. Vždyť já tady mám s dědou něco rozjednanýho. No jo, můj milovaný zedně to prvé zpíval hymnu. Jakože zemský ráj, to na pohled. Ale nic nemám na talíři. Dědo. Co jste nepřidal? Vy si ze mě děláte akorát srandičky, ale než jste dolali tuhle tu večeři, prýmo, se mě tady děda svěřil, že nejlepší stáří je pro něj v lůně přírody. Na čerstvém vzduchu. No a já mu tohle všechno dávám na stříbrným podnosu. Co to je? Dědo, to je klíč od naší chalupy. Stojí u lesa, do hospody je to jenom skok. Rybník, co by kamenem dohodil. Takže pokud chcete prožít stáří v lůně přírody, jedině tam. Teda táto, ty seš geniální, geniální. Děda si tam bude užívat. No jo. A my za ním jednou za měsíc přijedeme. Jo, no. Seberete mě důchod, poptáte se, jak daříme vkladní knížka. On má vkladní knížky? Protože to nevím. Já bych ti napekla, navařila, To vidím. To já umím. To koukám. Ale dědo, já ti půjčím kytaru, po večerech se můžeš učit hrát. To je nápad. Kytaru. Dědo. To jste mě teda vyrazili dech z ruky, to vám řeknu. Toliká štěstí a tak najednou, jo? No, ono, když to je mu tak kolem a kolem, tak mě stejně nic jiného nezbyde. Než zabalit svých pár švestek, zase se stěhovat. Ale to křeslo si beru sebou. Ne, že necháte aspoň tušku doma. Hezky pojede s náma. Musíme tam všichni. A basta. Tak to dojet, prosím tě. Jestli vám budu lhát. Já jsem potkal jednu dívku a do dnešního dne jí mám rád. Nikdy neměla zlost, když jsem hluboko do kapsy měl. Tačko, ji otevři, my máme kosmetickou chvilku. Já to snad neopravím. To je Joba, já se tady vždycky zašpecnu. Tak. Víš ty vody uřít, ne? Haló, Samcovi, nedělejte, že neslyšíte. Dneska žádný inkaso. Nesu vám rekomando, voděli z chalupy. Tak sakra, otevřete. Třeba něco potřebuje. No jinak by asi nepsal, ne? Tak, tady to máte. Můžu to vám to dát? Neměla by mě to paní Samcová podepsat? Jo, on má kosmetický koutek.
To je furt něco. No. To je televize nejdřív, jo, potom rádio, magnetofon, rybářský prut. No. Já jsem zvědavý, jakou ptákovinu si vymyslel teď. Suší houby. A tady má nejdřív, že je sbírá. Zajímalo, kam dědek chodil do školy teda. Sbírá houby. Suší houby, no, tadyhle. Neberou mu ryby, zatéká střecha, posílám peníze. Cože? Posílá peníze? Ukaž to, už nic neuvidí. Bla, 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 zdraví a líba, to nic. Já to věděl. No co? Chce koupit loď? Bude mít na rybníku loď. Teda, to je ale čipera ten váš děda, víte, až mě z toho brejle spadly. Jde jim v jeho věku, ten myslí na rakev, že jo? A on, on chce loď? A to budete kupovat plachetnici, pane Sanec? Ale to ne, děda se zaslouží motorovou, ať se nedře z vesly, ne? Rodino domů. A vy pošto, si koukejte oběhnout revír. No. A zase klidně můžete vykecat, že samcovi budou dědovi kupovat párník. No, no, dneska ani to pivo není. No, ale mě by ale vážně zajímalo, co ten děda s lodí myslí. Hele, třeba chce podnikat. Udělá s lodí na vodě penzion a budou ho pronajímat cizincům. A oni mu sem asi budou jezdit ze Španělska nebo z Itálie, že jo? Aby se svezli na hliňáku v masozobe, že jo? No, to je pěkná blbost. Já myslím, že by se to mělo dědovi rozmluvit. Rozmluvit? Myslím, že děláš, jak kdybys ho neznala. Ty víš, jak to dopadne, když on si něco veme do palice. Prostě ten, kdyby si vzpomněl, že chce vlasy, tak oni mu snad i narostou. Ale co se budu s dětkem porát peklovat? Uděláme to jinak. Oběhneme nějaký bazary. No to by v tom byl čert, aby jsme nějakou starou kánoj nebo nějaký nafukovací člun nesehnali, ne? No. Tato, a inseráty. Inseráty musíme číst. Tam bysme to nejspíš sehnali. A hlavně nejlevnějc. No, hleďte tuž. Skoč pro nějaký do trafiky. Ať se to nezdržuje. Tato. Taťko, dej nějaký kurny. Pak jsem nějaká státní záložna, nebo co? No ne, ale dostal z kapesný. Víc? 10 korun? Jistočí, ne? Ty, tatínku. Co je, mamko? Kafíčko bys si zdal? To bych si dal, no. Tak já ho běžím uvařit. Dív, že mě ho uvaří. Dědek, tak nic. Ježiš, to je bordel. Ty, mamo. No. Pak ti mě tak napadá, když tak o tom se myšlím. Když chtí, to je docela pěkný balík. Kde pak na to děda vzal? Třeba dědil. Ty, to je blbost, víš? To bysme asi o tom musel něco vědět. Ty, on vyhrál. No určitě vyhrál třeba na los, nebo jak dávají teď v té televizi, víš, tu sportku. Nebo v kartách. No to je jasný, protože oni z té hospody, udělali kasino. To on tam bude určitě pečený a vařený. Tyže on hraje o tu naši chalupu? No to je jasný, on hraje o naši chalupu, teď nám ji prohraje, že jo? A máme ho tady zpátky. Ale no tak, taťko, teď on vyhrál. No. Ty řekneš vyhrál, taťko, nerozčiluj se. No ale... Ale díky čemu vyhrál? No, díky naší chalupě. No, takže vlastně ty peníze, že jo, jsou logicky teďka moje.
No počkej. Moje? Tvoje? Mamko, naše, naše. No proto. No proto. No počkej, ale já mu přece za naše peníze nebudu kupovat houseboat, aby on si tam vodil ženský. Napij se trošku toho kafe, ať to spáchneš. Třeba nevyhrál. Chodí do lesa, sbírá houby, prodává je na trhu, než klepse, je to dobrý, naspořil si. A teď si chce ty penízky užít, no tak mu to přej. Sakra, kde je ta květa s těma novinama? Tak jsem tady. Nesu vám ty noviny. Prosím tě, co jsi to koupila? Vždyť tady se inzerujou do toho houseboatu ženský! No? Ale tady by teda i Titanic potopila. Mámo! Hele, tadleta, ta vypadá normálně jako gumová. Myslíš, že by se dědovi líbila místo toho člunu? Ani mi to neukazuj, dej pokoj, táto! Ježiš, táto, to jsou mě myšlenky. Tady v tom si čti. Není tak zajímavý. Budíš, no. Něco mě dej, já taky budu číst. Ty to umíš? Trochu. Mámo, no tohle budem kupovat místo denního tisku, to je lepší, to tadyhle činžák za 15 milionů. Ježiš, to je drva. Hele, domek za 100 pade, no. Nábytek, tadyhle pes, kočka, říkám nábytek, dobytek, obyčej. Nekecej vyjmenovaný slova. No věsi, tadyhle mají i lodě. Může prodávat, byč. No lodě teda nemám. Ty táto, to mám já, hele. To bude tady. Sportovní náčiní. Houseboat na slapech. Ježišmarja, za 2 miliony. Ježišmamo, dědek pošle peníze a ty už ne 2 miliony. Prosím tě, hledej něco menšího, i to není nic pro dědu. Prostě hliňák to není, nejsou žádný slapy, ty. Ty to vidíš tadyhle, ne? Motorový kluzák, jsi úplně blbá. Já? No, tadyhle. No, plachetnice, to taky ne, no tadyhle, no. Loď, člun, máš to tam. No hele, ale hledej radši něco, co má vesla. A co vesla? Na hliňáku mu stačí k odpichování bydlo. Ty, mami, koukej. Tenhle ten by ani to bydlo nepotřeboval. Mami, to neukazuj, to tady tatínkovi ukaž. Jak vypadá 30 cm. Mamo, ty jsi s ní nikdy nestěžovala. Ti povíme. 30 cm, že jo? Máš to tady přímo před očima, ty. 30 cm. Prodám jednomístný nafukovací člun i s vesly. Značka? Pozor. Levně. Je mu tady její telefon. No tak, to pak jí tušku. Všechno sklidíte se telefonovat. Jo. To jsem zvědavá, kam, prosím tě. Venku v automatu někde zase už jsem sluchátko. Když říkám, kupte mobil. A nejlíp ten Evrotel, těch je nejvíc. Tak to ne, jak by se teďka hodil, co? Tak jednou jsem tě, Květuško, poslechnul, víš? A teď se zdá, že jsem dobře udělal, víš? Podívej. Jú, tati, my máme mobil, že mi ho půjčíš, prosím, já budu hodná, já zvolám holka, ať viděj, již vlastně slyšej. Sama jsi si, Květuško, odpověděla. Tutlám to, protože byste s mámou prokecali Majland.
Ale hloupý, sobotu a v neděli je to za pár šupů. Máme mimo špičku taky. A to je o 4 hodin odpoledne. Ono už je po čtvrtí. Co tak to půjdeme telefon? No a... Prosím tě, mamo, dej mě to. Je to rozbitý. Ty seš taky rozbitá. Když ta bába říkala, že... Prosím tě, co hledáš? Nic, prosím tě. Ztratil jsem signál, no. Jo, to seš celej ty. Něco koupíš, hned to ztratíš. Zkus vylízat, pojď. Haló? No číslo, ne? Ten nás nemít, víc. Tak to vem, ne? Jo, tady samec. Ale ne, Josef samec, no. Já volám na ten váš inserát, víte? Ten člun by se mě jako hodil. Teda, jestli není moc drahej. Cože? A jako nějaká sleva by... Jo, po prezidentovi... Jo. Jasně, ano, jo. Přijedem se podívat. Ano. Píšu. Moment. Ano, mám neschopnou dceru, ano. Vydržte. Tak, ano, přijedeme. Ano, těšíme se, ano, nashledanou. Mamo, ono to stálo 4,60. Teda, tatínku, ty jsi jako podnikatel. Tak co, vyšlo to? No, vyšlo, rodino, máme štěstí. Ani si moc nezajedeme. Je to při cestě do Masozob. No jenom si musím na auto namontovat zahrádku, na to šoupneme ten člun a pojedeme za dědou. Na co zahrádku, táto? Vždyť ten člun je nafukovací. Šoupneme ho do kufru. Proč, mami? A všichni vidí, že máme člun. Mámo, zahrádku. Asi ti budu pěstovat okurky, ne? Mysli. Já koupím nenafouknutej nafukovací člun, přivezu ho domů, nafouknu ho, bude samá díra, ne? Ne. Je na něho hošádek pěkně nafoukne, víš? Ať se s ním klidně pomazlí, než ho prodá. Teda, táto, na co ty na všechno nemyslíš? Jseš prostě nejlepší. No tak balíme a jedem. A musíme tam všichni. Au! Pas se ber kladem. Tak to dalej. Tak opatrně a potichu. Snad je děda doma, tak ať ho překvapíme. No, aby se mu z toho překvapení něco nestalo. Hele, tak jak jsme si to nacvičili. Raz, dva, tři a... Plují lodi do Triány, plují lodi do Malády, plují lodi na vše strany, neveze mě žádná z nich. Tak to zkusíme znova? No to určitě tady budu dělat kašpara. Sedí u vody, nebo je v hospodě, jako by na nás nebo počká. Po těch zkušenostech, co s tebou má, nemohl vědět, že bude mít tu loď obratem. No, ale hlavně by měl mít taky telefon. Kdyby se mu něco stalo, tak si zavolá pomoc. A my jsme teďka věděli, kde je. Prosím tě, nemaluj čerta na zeď a koukni se tam oknem.
akorát na křeslo. No tak se koukni druhým. Jo, po kom ta holka je? Dědo! Dědo! Hele, on sedí v křeslu a nehejmá se! Tak, táto! Táto, dělej něco! Zvěřej se! Dělej! Vyraž dveře! Dělej! No tak pohni! Zžek zpomalený film! Ženský! Pojďte mě pomoct! To je neštěstí! To je neštěstí! Co teď s ním? No to je přeci jasný, vzkřísit se musí, oživit! Dědo! Kam jste dal televizor? Kde je magnetofon a kde je rádio? Tak seš mámo, už asi zas sirotek. By mě zajímalo, co teďka budem dělat s tím člunem. S člunem? S dědou něco dělejte? No nějakou první pomoc. Hele, ty mi to ty taky pořád čumíš na ty seriály o doktorech. Ordinace v růžové zahradě. Tak snad si něco pochytila. Dělej něco. Prosím tě, jdi s tím. Teď má asi tak náladu se prohlížet, ne? Vždyť tady je všechno málo platný, vždyť on je úplně studený. No, no tak mu dáme teploměr, hele, tady. No, 19 jenom, koukej na ně, jak je podchlazený. Ježiš, málo, já jsem viděla, jak oživou mrtvý. Hele, to jim nejsem, hele, pěstí ránu. No tak tati, na co čekáš? Dědinovi pěstí ránu, furt se chlubí, že jsi mládí boxoval! Nenuďte mě tady mlátit, dědečka, nechte mě přemýšlet! Prosím tě, co tu chceš vymyslet? Máš mobil? Tak zavolej pohřebáky, policajty, anebo doktora! No? Ježišmarja ženský, pojďte sem a přemýšlejte u toho! Vám nejde, že jo? Jsem to nikdy nedělala. Co tady pomůže, doktor? Zjistí, že je děda po smrti, ne? To už víme taky. Pohřebáky! Víš, kolik stojí převoz mrtvýho? Nevím. No nevím, Majland, no. Děláme to úplně jinak. Tady máme auto, ne? Dědu naložíme, doma ho hodíme do postele a pak teprve zavoláme. Doktora možná. Bude to bez komplikací? Mně to bude levnější, ne? No tak nevejdejte a pojďte mě s ním pomoct, ne? Co je? Vždyť takhle ho do auta nedostanem. Ale já s mrtvým dědou nikam nepojedu. A kvůli tobě mu asi budu objednávat taxíka, ne? Jo. Nech ho, zlomíš ho. Už je aspoň narovnat teda. Táto, nech ho, zlomíš ho, no. Hedek, ale ten dědek má tuhej kořen. No, ale možná... Nešahej mi na ni! No. Jo, ale tak přece tu nebudeme čekat až povolí, ne? No hele, ale já mám nápad. Tak ho takhle necháme sedět a potáhneme ho za autem. No ty seš taky úplně blbá, ještě nastydne. No, blbej nápad to není. Ale já mám lepší. Mamo, máš tady fén? No jo, je skoupelně. No tak jsem s ním, no, krapátek to urychlíme. Dědu pěkně nahřejeme, no, a on už nám povolí, že jo, no. A nějak se do toho auta vejde, tak, šup, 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 já jdu dědovi zabalit kufr. Ale já smrtím jenom fakt nikam nejedu. No Květuš, hele, o co jde? Kdyby jsme přijeli třeba za 14 dnů, tak neřeknu, ale takhle, když on tě neukousne. A nejedu a nejedu. Nehádejte se a dělejte! Pytlika mám taky nahřejva? Tak. Po
chudák, tatínek. Celý život se takhle nevohřál. Porád chtěl jet k moři, no, aby si prohřál kosti. Jak pak by se asi teď musel cítit? To je blbost, cítit ještě být nemůže. Přemela říká, že smrt vědou nikam nepojedu. Prosím tě. No tak přece ho tady takhle nenecháme, ne? Když no. Podívej, jak krásně povolil, no. Chudák děda šetřil na čvůd a teď místo čvůdu bavit akorát rakev. Bože, to je nápad, Květuš. Rakev, no. Vždyť my budeme potřebovat něco jako rakev, no, nebo něco na ten způsob. Prosím tě, táto, nefantazíruj. Teď nemáš žádnou káru, kam pak bys jí dal? Na zahrádku, ne? První policajt, který potkáš, tak jí sundá i s dědou. Hele, co třeba velký kufr nebo necky? No to jsme ho nemuseli rovnat. To mohl ostat tak, jak byl. Polož to. No, ženský, dobře, tak beru. Byla ne, ale já mám lepší nápad. Přímo bych řekl geniální řešení. To bude pecka, už zas. Tadadá, chtěl člun, má mít člun. No aspoň si ho naposledy užije. Navíc my to můžeme brát jako jeho poslední splněný přání, že jo? No co vejráte? Zkrátka dědu naložíme do toho člunu, šoupneme na něj nějakou starou deku, šoupneme to celý na zahrádku, ne? No hurá domů, no tak mě s tím pojďte pomoct, máme to ještě pěkný kus cesty. Ježíši, je strašně těžký! Změna pláru. Nejdřív člun a pak děda. Ale tak si vezeš tady dědu na křesílečku, já beru kufr, jo? Ježíš, mami, je strašně těžké. Tak počkej, já ti pomůžu. By nás nikdo neviděl. No pane, no co? Musíme tam všichni. Z té naší hospody stoupají tři schody, to je ten důvod, má milá, že se jde tak těžko ven. Snad už nemají zavříno. Ježiš, táto, to by měli ty stoly až tohle uklizené. Hele, tady se posadíme a budeme čekat, až si nás někdo všimne. Stejně ten hlad už přešel. Neboj, Květu. Ty seš k nepřehlédnutí, má to nějaký bordel. A hele, už jsem depingo. Dobrý večer, čím mohu panstvu posloužit? Večeřička, pivečko, nebo to snad bude litříček vínečka, co mladý pane? Sram něco neálko. A pán je tady autíčkem. Samozřejmě chápu, takže něco bez? Dámy si dají co? A dámy si dají taky něco bez. Co nám můžete nabídnout, máme naspěch. No tak to bych mohl pánstvu doporučit minerálku. A nejen takhle dajakou. Minerálku s tradicí. A to Ondrášovku. Mohu pánstvu nabídnout teplou. A nebo vychlazenou s příchutí citronu, grapefruitovou, anebo lesní plody by možná pánu chutnali. Vychlazenou a každou jinou. Samozřejmě okamžíček. Co to bylo? Vrchní, u slepičky. A bej spíš u bukvice, ne? Jsem teda neviděl. Vízeň, že bych se opíral. O to je dost. Vás si tak poslat pro smrt. Co pak asi dělá děda? Na něj úplně zapomněl. Tak, tady ta. Ondra Šovička. A poprosím hnedka. Hnedka penízky, za chvíličku budeme zavírat. Už? No už. Ale, copak? Došli?
já jsem asi nechal peníze v autě. Květulinko, prosím tě, skoč do autíčka. Do auta. Pro peněženku. Mrkni tam na dědu. Já bych si strašně dovolil doprovodit. To se ukradnete. Zadeček měl pěknej, víš? No ale nekoukal on nějak moc po té květě? Si klidně podíval, lepší než když bude čumět na mě. Já nic, já na srdčo ani nesáhl. Jen se podívala na to vaše divné auto a začala letět jako siréna. Zavolejte policii! To známe, vyvolat zmatek a odejít bez placení, takže to máme. Třikrát minerálku. A že jste to vy, mladý pane, že jste to vy, nebudu svině, tak to máte za 200. No. A spáč tu, policii klidně zavolejte, a je to stejně tam se spát. A když dovolíte, já mám železnou, já odcházím. Nemám, tady, s policií, nechci nic mít a musím dát pokladnu. Poroučím se. Průser, ani tam děda, ani člun. Člun? Já ti to říkala, jeď pomalu, jedeš jako na pohřeb, a ty ne, jedeš jak kdyby z toho dědu někde ukrát. Ale, mamko, to se muselo stát někde na tom přejezdu, víš, jak to tam tak strašně skočilo, ale teď já za to přece nemůžu, že jsem to přehlíd. No. Nebo nám ho taky někdo mohl ukrást, zatímco jsme tady čekali na toho, že jo? No, třeba taková ruská mafie. A teď nás bude vydírat. Taková ruská mafie vyžaduje úplně všecko. Nekeci. Kam se to chudák neboštík tatínek dostal? Tyjo, do Ruska. To už nám ho Putin nevrátí. A on nemá ani pás? No tak, ten by mu byl teda platný jak mrtvýmu kabát. Prosím tě, kdo by se s ním tahal do Ruska a bude ležet někde v Pangetu. Tyhle, a nejeli jsme třeba přes nějaký most? Třeba už plave k moři? Nejeli. Stejně mám pocit, že mě to ten dědek udělal schválně. To ne. Hele, já si myslím, že děda je takovej český bludnej Holanďan. Poslouchejte mě. To je taková opera. O jednom mrtvým kapitánovi, který se musel plavit po moři i po smrti. No prý to byl trest za jeho hříchy. Co to kecáš? Děda žádný hříchy neměl. Teda, no, když nepočítám to vniknutí v domově důchodců. Ale za to už byl potrestaný dost. A vlastní rodinou, jo, která ho vyhnala do náruče smrti a na člunu. No tak podá lepší než pěšky, ne? Ty cyniku jeden, dědeček je mrtvej a ztracený a jsem zvědavá, jak si to zodpovíš na policii. A na jaký policii? A co bych měla si jako podle tebe hlásit? Že si jako dědek vyjel na výlet na člunu? To se může teda jako proutníkovi stát ledacos. Nic se hlásit nebude. No to teda bude. Před chvíli tady říkal, že ho někdo mohl ukrást. A krádeš? Ha? Krádeš je zločin a hlásit se musí. No přece necháš dědečka povolat někde v Pangejtu. Správně, Květučko. Správně. My dědečka nedáme. Harpy je jedny. A to si jako představujete, že já přijdu na policii a řeknu jim tam dobrý den, ztratil se mě mrtvej tchán a nafouknutej člun. No, jako dobrý by bylo, aby se na začátku představil. Alespoň by viděli, že k ní máš důvěru. No. A konec konců, stejně by to jste nerostali. A pak bych teda ještě trochu zeměla pořadí. Hele, nejprve ohlásíme ten člun a pak až dědečka. A když řekneme, že nám uplaval, tak jsme z toho úplně venku. Ježiši Kriste, po kom je ta holka tak blbá? Já jim řeknu, že uplaval, oni ho najdou někde ve škarpě a jak se tam dostal. No, nevíš, viď to. Ne. Uděláme to úplně jinak. Já si to tady pěkně nejdřív nacvičím, sepíšu. No a potom možná, určitě, to půjdu ohlásit, jo?
prostě těm policajtům řeknu, že umřel, vlez si do člunu, po cestě z něj někde vylez a vzal si ho sebou. No ty seš geniální, táto, tak ty budeš přesvědčovat, že děda umřel, vlez si do člunu, po cestě z něj vyskočil a vzal si ho sebou. Ty seš snad doopravdy náš. Mámo, já o tobě pochyboval, ale ty nebudeš blbá. Normálně teda, ale tohle je fakt geniální. No, víš, ale malou úpravu by to chtělo. Víš, ono by to chtělo trochu učesat, jo? A potom to bude věrohodný. Přeměníme trošku pořadí, no a průměrně inteligentní policajt to pochopí. No, tak. Co to je průměrně inteligentní policajt? No to uvidíš. Tak, nezdržovat, skrámovat, uklidit, jde se. Máme to pěkný kus cesty, ať to máme z krku. A hlavně tam musíme všichni. Nic se uklízet nebude, když je toho hocha z hezkou prdě. Tohle si to uklidu si nenečte. Halo! Halo! Haló, 158, 158! Nic. A to všude píšou, ocitli se člověk v tísni, tak má volat. Já se tady můžu hubu rozervat a nic se neděje. Ono je to asi pěkná blbost, volat takhle po ránu pomoc. Doufal by si chtěl kazit den na začátku dobrým skutkem. Zkusíme to nějak jinak. Plavali plávci malou vodičkou. Plavali plávci malou vodou. To mě buď někdo přijde vynadat, že ho budím ze spaní. A nebo na mě pošlo rovnou policajty. A to by bylo horší, protože nemá občanku. Haló! Pane, babička vám posílá buchtu a máte prý zpívat o dům dál. Dušičko, dobrá, kde pak máš babičku, ať můžu poděkovat vlastnoručně. A víš ty vůbec, jak může starému člověku vyhládnout? Tak prosím, nevím, ale jestli chcete, tak se na to mohu zeptat babička, jde cvičí. No. A ještě něco potřebujete, pane? Potřebuju, děvenko, potřebuju. Pro začátek ještě aspoň jednu buchtu a klapek teplýho kafe do žaludku. Čaj by taky stačil, ale tu buchtu určitě. Honzíku, hoď sem ještě jednu buchtu, nebo ten námořník, co se začne zpívat. Kde vidíš jakého námořníka? No tady, přijel v záchranném člunu a to zrovna je babičiny buchty. Zelenko, ty buchty se nejedí, ty se přímo rozplývají na jazyku. Jsem dost starý, ale... Takovýhle buchty jsem jenom jednou v životě. A na to se nedá zapomenout. Ty buchty do vás ale pěkně padají. No, roku. Je statisticky dokázaný, že se každý dvě vteřiny narodí na světě jeden člověk. No tak se musím tumulovat, aby jen to nesežral. A mimo to jsou vynikající. Pane Troseči, tyhle buchty nám peče naše babička. Nic jsme u ní zase napravili. No, no. Tady máte tu kafe, pane. Babička přijde za chvíli. A můžu si k vám přisednout? Pozor na buchty. A kde máte vesla? Tak jak jste se sem dostal? To bych taky rád věděl. Sedím si tak na chalupě a jednou se tím mě udělalo těžko. Probudil jsem se v tomhletom člunu na silnici. Nic víc nevím, jenom to, že se mě zase dělá těžko. Ale to bude asi z toho hladu. Tak pijte to kafe, pane. A babička je tady za chvíli. A vezměte si ještě jednu buchtu. Prosím tě, ty ho krmíš, jako by to byl nějaký pohádkový dědeček. A přitom vůbec nevypadá na to, že by věděl o nějakém pokladu.
Kdo ví, kde ukradl ten člun? Hele, že byl to nějaký uprchlej trstenec. Ten by nespíval. Necháme to na babičce a zatím ho budeme krmit buchtama. To je fakt. Já jsem slyšela v televizi, že nájemní lidé přestávají být agresivní. Že dokud má co jíst, je to dobrý. Dobrý, jo, jako dobrý jsou ty buchty. A je pak, že ti říkají? Mařenka. Mařenka. To by hoku? Jeníček, Honza, Jan. Jeníček a Mařenka. Obydlíte v Perníkovi chaloupce. Ještě bych rád viděl tu vaši babičku. Tak mě máte tady, pane. Ptáček jméno mé, pták. Maruš, mě skoro naskočilo. Co tady děláš? A mě byly ty buchty nějaký povědomí. Ty kuláši! No jo. Co pak? Kdo jiný by to mohl být, že mě to hned nenapadlo? Kdo pak jiný by za mnou přijel tadyhle na fukovacím člunu, když tady neteče nikde žádná voda? Kde zbyl, ty můj blázinku? To je osud, holka. Počkej, tady máme buchty. Vidíš, jsme si souzení. Tak si. Jsem měl, ty dvě. Představ si. No, co? Sedím si tak na chalupě, přesle. Vzpomínám na tebe, jak nám bylo hezký, kdybys tam byla se mnou a najednou ti ťuk na okno. Jo? No jo. Něco jsem si myslel, že to je pošťák, ale to jen takhle brzo nechodí. Tak se podívám z okna. Korve, by se na mě nedořezal. Venku ti stojí holka krev a mlíko. A že prej zabloudila. No jo, tak se mě jeho zželelo. Pozval si mi dál. Uvařili jsme si kafíčko. Já jsem mi odběh do kuchyně namazat rohlík. A jak tak sedíme a povídáme a vysvětluju cestu na autobus, najednou si k ní udělalo špatně. A probudil jsem se v tom nafouknutým Titaniku. Voz bez peněz, pyžamu, bez dokladu a bez vesla. Já jsem sice psal našim, že bych chtěl nějakou loď. Poslal jsem jí peníze. Ale oni se vůbec neozvali. A najednou vidíš, člun je tady a já taky. Ty, ale počkej. A co pak? Ty mluvíš o chalupě a jít máš ve městě byt? Já ti tam psala. A kde jsi byl? No, na chalupě jako ty? No. No jak to, že ty jsi na chalupě? Co tam máš co dělat? Ty máš být v domově včasného stáří? No. Co? Já jsem tady doma. Tady za rohem tady? Mám chalupu. No a co bych tam asi dělala, když tebe vylili? To byla taky trochu moje vina, víš? Trochu jí. No a tak zkrátka, dobře? Jsem si zbalila ranec a hajdi domů. No a aby mě tady nebylo smutno na ty chalupy, tak mě sem dali mnoučata na hlídání. No to ti jo. Jsou strašně šikovný děti. Říkaj. No tuhle, no jo. Tuhle nešla televize. Tak mě zahráli pohádku. Počkej. Mařenko, Jeničku, že tady zahrajete strejdo nějakou tu pohádku a ono vám za to večer bude vyprávat úplně neznámý pohádky, vy. Mikuláš, jo. Tak jo, my se jdeme připravit, ale budeme potřebovat půjčit ten člun. Já si klidně vem, tady oči ani nevidím. Ty Maruš, jak jsi to myslel, že jim budu po večer vyprávat pohádku? No, zkrátka dobře, já, než uvařím večeři, tak ty místo večerníčku si s nima pěkně sedneš, budeš jim povídat, když oni to potřebujou, to je samej notebook a tady a tak. A to jako myslíš dneska večír? Ne, nejenom dneska, zítra, pozejtří, no zkrátka dobře, dokud tady budu. No až si je mladí odvezou. Tak budeš vyprávat ty pohádky, ale mě. Ale či ty. Jsme si to tak vždycky plánovali. A budeš poslouchat? No. Prosím velečtěné publikum, aby se usadilo na svých místech a stišilo se. Právě začíná pohádka o Sněhurce. Kruci písek už se vám mnohokrát povídala, abyste se mě nepletli pod nohy. Já vím, že chcete na cestu pusu, ale kvůli tomu vás nezašlápnu. Tak všichni hezky nastoupit. 1, 2, 3, 4,
5, 6 a jeden chybí. A tady je. Samozřejmě stydlí, jako obvykle. Stydí se a schovává, ale bez pusy by nešel. Tak honem, hoši. A netlačte se. Tak šup, šup, do práce. Copak, a matiku si ztratil. Tak honem, a ti kamarádi neutečou. Děvenko, děvenko, vypadáš nějak bledá. Copa, vypadá to, že ti schází vitamíny. Tu máš, vezmi si jablíčko, ať ti zčervená tvářička. Děkuji vám, hodná babičko, udělali jste mi velikou radost. Víte, jste jablíčko s ním a posaďte se u nás, ať nám nevynesete spaní. K nám přijde málo lidí a trpaslíci jsou pořád v práci. Pomáhají ve městě stavět metro. Ha, ha, já ti dám vitamíny. Teď alespoň víš, co to je? Klamavá reklama. Šoupnu tě tady do rakvičky a vykradu ti barák. Tak ha, ha, teď ji dotáhnu k nejbližší vodě. Pustím ji po nejbližší řece a poplave. Já od ní budu mít pokoj a trpaslíkům ušetřím za pohřeb. Ha, ha. Ty Mikuláši, že se ti udělalo nějako nevolno. Už říkej to. Proč? Nemyslíš si, co si myslím já, ale jestli je to pravda, co si myslím. Tak do dnešního dne jsem měl lidstvo rád, ale po dnešku mám je utrům. Ty děti mě otevřeli oči. Ty Mikuláši. Tobě se stejská. Ale... Kápni božskou, tobě se normálně stejská. To se všecko vysvětlí. To je nějaký nedorozumění. Víš co? My zítra zavoláme vaším a bude to na to tata vyřízený. Kam bys Maruš chtěla volat? Mladý mobila nemaj, ten tenhle pokrok ještě nedorazil. Před barákem sice mají telefonní budku. Ale od té doby, co už mých sluchátko jsou bez spojení. Tak víš co? Nevím. Tak pojď dál. Za chvíli začnou chodit lidi. Darmo by mě pomluvili. A ono se na půdě něco najde. O nebo štíko, čem budeš trochu vypadat, než tam pyžamo. No jo, lidi, já zapomněl, že seš doha. Ale z toho si nic nedělej. Musíme tam všichni. No tak pojď, jdeme, jdeme, jdeme. Počkej, pojď. Tam jeho
je zez nebo zes? Hus. Ne. Na. Ka. Zí. K. Si. O. La. Ni. Or. Ga. Ni. Jed. No. Z. Na. Čně. U. R. Či. Li. Že. U. S. P. O. Č. Ko. Z. Ne. No. Byl. Od. Si. Ve. N. To je práce, kurva, tohle. Bylo, pozor, anebo nebylo, zahájeno pátrání. Dále. Dobrý den, jsme tu správně na policejní stanici. Ale samozřejmě, milostivá. Připadá vám to jako u armády spásy nebo či co? Co vás sem přivádí? Kdo vás přepadl? Okradl? Anebo snad znásilnil? My jsme prosím přišli, abychom společně ohlásili ztrátu. Nám se ztratil dědeček! Říkali jsme, že nejdřív řekneme člun. Dobrý den, pane, nejvyšší vrchní komisaři. Já bych byl rád, abyste svůj zrak ostříží upnul na to, že se nám ztratil člun nafukovací a poměrně zánovní. No, myslíte, že bude obtížné ho najít? Ale určitě ne, milostivá. My, policie České republiky, najdeme i jehlu v kupce sena. Haló, dvojko? Tady major Meissner, Václav, ozvi se. Haló, dvojko, ozvi se, no tak, kde vězíš? Haló? No konečně. Hele, dvojko, pátráš po tom autáku? No to je dobře, tak pátrej. Hele, dvojko, prosím tě, když už se budeš rozlížet po tom autáku, podívej se, jestli se náhodou nebude někde povalovat nafukovací člun. Cože? No jasně, že nafouknutej. Co? Jo, ježíš, já se zeptám. Jakou měl barvu? Byl oranžovej a černej. Hele, dvojko, tak byl oranžovej a černej. Cože? Jo, já se jich zeptám. Co v tom člunu bylo? No ten dědeček. Hele, dvojko, tak v tom člunu byl dědeček. Cože? Jo, já se jich zeptám. Tak jak byl starý? Jak byl vysoký? Tlustý? Jakou měl barvu očí? Zvláštní znamení? Číslo občanského průkazu? Po případě jiného dokladu? Co to budeš vyřídit? Dědeček. No, takže dědeček byl modrooký a měl míry 65, 120, 180. 62 roku, 65 roku, pardon. 120 váha a 180 výška. A zvláštní znamení. Jo, hele, to měl. Byl ukecaný, s každým se dneska zpřátelil. Jo, a jeho občanku, jo? Mám, prosím, já. Hele, dvojko, tak si píš 62 roku, 180 výška, 120 váha. Zvláštní znamení? Je ukecanej. A jméno? Ptáček Mikuláš. Máš to, dvojko? Tak pátrej, končím. No, a my si to tady v klidu pěkně sepíšeme. Takže dneska máme, kolikátého máme? 25. srpna.
Co hledáte? Já tady nemám 25. Co jste idiot? Dvojka, pětka! Nějaká chytrá, ne? No náhodou, Květuška umí. Umí jo, tak prosím, posaďte se. Píšu, makám a vy neradi. Opatrně na to, on je zvyklý na jemnější zakázení, to musíte takhle. Ale bez obav. 25. srpna v... Kolik je hodin? 9. Jméno? Sabec! Táto, já sice mám hodinky, jo, ale bez ručiček, ale pro policajta dobrý, ne? Hledaný je oranžovo-černé barvy, zcela nafouknutý. Tak, a teď by mě zajímalo pár informací ze stránky toho dědečka. Jak se pohřešovaný do člunu dostal a jak došlo ke ztrátě? Kdo bude vypovídat? Tak bude to? No, víte, pane orgán, můj tchán, tedy jaksi náš dědeček, on byl posedlý jízdou ve člunu, no. A my jsme mu jaksi chtěli udělat radost, tak jsme mu pořídili člun. No to je chvályhodné, ale docela zbytečné, protože vloučnej, dávno voda není. Tak to my samozřejmě taky víme, že jo, no, ale... My jsme teda takhle dědečka občas brali na výlet, víte? My jsme zkrátka člun dali na zahrádku, tam jsme posadili dědu a jeli jsme, no. Doufám, že jste dodržel aspoň předepsanou rychlost. No, to je těžká věc, předepsanou rychlost, ono, my jsme jeli moc pomalu. Ono se tomu dědkovi zdálo, že jedem pomalu, nebo on začal mlátit pádlem do kastle. Hrozilo, že nám poškrábe lák, tak jsem na to musel šlápnout. Jak dlouho jste ho vozili? Jak dlouho, no? Říkat. Jak dlouho? Jo, takhle. Než usnul. No, to on se pak natáhl do toho člunu, že jo, mámo? A pak jsme si to pelášili domů, no. Dneska to bylo zrovna tak, no. Jen usnul, tak už jsme ji brali, no. No a ještě jsme se stavili v jedný hospodě, tam vám byl teda vrchní to. Jako teple, jo? No jo. Dědu jsme nechali v tom člunu, že on tam spal jak zabitej. Cože? No jo, a když jsme přišli k tomu autu, člun vám byl pryč. I s dědou, věřil byste tomu? Věřil! Lidi dneska strašně kradou. A dívali jste se, co všechno ukradnou? Tak to zase rychle se píšeme. Po hřešovaném člunu se nacházel dědeček rodiny, který tam spal, jako by byl zabitý. Byl oblečen? Do čeho byl oblečen? Byl oblečen v pyžamu. Průboha ženská bláznivá šílená, proč jste ho brali do lodi? Na výlet a v pyžamu? No... Jo, ono bylo pruhovaný. No, takhle to bylo. Tebe taky, mámo, nic nenapadne. Bylo pruhovaný a děda si připadal jak námořník. No, a navíc věděl, že jo, že v tom člunu vždycky usne, jo? Tak, aby se nemusel přestrahovat. Ach tak, to chápu. Oblečen do pruhovaného pyžama. Už ho mám, pane majore, už ho mám! Výborně, dvojko, jsem s ním! Tak běž ty, zvrlíku ty, lupe! Cokoliv řekneš, si budu pamatovat a pak si mi nepřej. To je jeho první zadržený. Gratuluju vám, jste jeho první zadržený. Tak to zase rychle se píšeme. Takže, vy jste chtěl odcizit automobil, jo? A to se ani trochu nestydíte. Jak se jmenujete? Profesor Hoa. Koukejte, neprovokujte, jo? Vy si myslíte, že jsem to nečetl? Četl, ale nerad. Tak si nechte těch srandiček a začněte zpívat. Pluj hodí do Triány. Pluj hodí do Malágy. Celeminovat. Pluj hodí do Všečet. Nebo vás? Na vtuž. Mamu, co máš? A já
já se skutečně jmenuji profesor Horák. A to s tím automobilem bude nějaký omyl. Já když jsem jel včera do práce, do úřadu, jo, tak jsem neměl na parkovišti místo. Tak jsem zaparkoval ve vedlejší ulici. No. A až odpoledne, když jsem šel z práce, tak jsem ten automobil hledal na parkovišti, samozřejmě. A on tam nebyl. Tak až dneska ráno jsem si vzpomněl, že jsem automobil zaparkoval. No? Jako řádný, postižený občan jsem šel ztrátu na vás. A když jsem to chtěl dát potom všechno do pořádku, po tom nálezu, tak jsem byl tímhletím individuem. Začela eskortovat. To je policejní brutalita tohleto. Tady jsou dostali ode mě a od vozu. Hezký, že? Ještě mladší hodin, co? Hluka. No, asi jsem měl ještě. Tak tohle je Faux. Co to je, pane majore? Průser, ty vole! A to první zadržený, to ti škrtám a odchoď! Tak to promiňte, Horák, promiňte. To víte, lidský faktor, ten někdy zklame. Pojďte. Posaďte se, dáme si cigárko, uvaříme kafíčko a smeteme to ze stolu, co říkáte? Až mi raději postav. Tak víte co, Horák, tak nám tady nic nepostávejte. Tady máte doklady, od vozidla, občanku a běžte domů, jděte! Tak co je, dvojko? Řekl jsem otko a fofrem ho, nebo mě složit pistole! Počkejte, pane policisto. Ano? My jsme ti od toho člunu a od toho dědečka. No? Co se nám oba ztratil? Kdybyste byl tak hodnej a kouknul se nám během služby po nich. No? Nebo prašuj. Dědu poznáte, ten je ukecanej, ale hlavně přineste ten člun. To buďte bez starostí. Jakmile ho najdu, tak vám ten člun přinese na vlastní hřbetě. Čerek! Takže vážení, z uplynulého vyplývá, že máme váš případ bezpečně našich rukou. No a kdyby se nám náhodou, a nedej bože náhodou, povedlo váš případ úspěšně vyřešit, zanechte nám tady na sebe telefonní číslo, po případě jiný kontakt. A to je prosím vše, co nám můžete poradit? A ještě vám můžu poradit, že se můžete septat ve Svitavech na vlakovém nádraží. Na lampárně. No jestli náhodou neocestoval někam na výlet, no a ten člun si za sebou neposlal jako spolu zavazadlo. A to je vše, co pro vás můžu. O já myslím, že při troši dobrý úle byste nám mohl. To neblbni, s orgánem se tady. A radši ne, rodino, jde se. No, já si myslím, že jsem měl jít domů. Hele, třeba tam děda už na nás čeká. Pro boha, sedí na schodech v pyžamu. Celá ulice nás pomluví. Naschledanou! To jsou kšefty, že já jsem se blbec nestal hasičem radši. Tak pojďu, kamaráde. Vždycky jsem chtěl být jako ty. Chudák dědek, kdo ví, že je mu konec. No a nakonec, no musíme tam všichni. We'll be right back.
babičce kozy ze chlívku. A když jí to pěkně udělá, babička uvaří mu polívku. Až jednou budu starý doma hnít a žít jenom z důchodu, taky bych chtěl se svou bábou mít, jo, takovouhle pohodu. Ach jo. Co když je, Mikuláši? Co říkáš? Dá si hoďku, jo, jo, šlofíčka. Stejně mě jednou vyhodíš. Babička mu zatím uvaří. Je, to bych chtěl vyhazovala. Do hrnku trochu kafíčka. Teď se podívej, kde jsi ty a kde jsi nebyl. Když se děda potom probudí. Je to přesně opáši, než tady v týře. Ty seš doma a já se klepu, kdy mě vyhodí. Tě to otravuju přes 3 měsíce. Ale když jsem tě tu létě uviděl, a jsem si říkal, Mikuláši, to ti padla 6, spojím 3x za sebou. Jsi znova ve hře. A teď mě to jako přestává bavit. Živíš mě tady, staráš se to o mě, co já. Jen ten mizerný důchod nemám. Sakra, bych měl aspoň tu občanku. Už mohl vybrat důchod, víš? Máš, nemáš horečku? Myslím, že tebe chytá fantázka. Co bych tě vyhazovala? Ty jsi přesně do té mojí chalupky zkázal. Se za sebe podívej, co jsi tady udělal práce za ty 3 měsíce. Jo. A teď, že je zima, tak máš najednou srdce bol. Počkej, já se budu podívat, jestli nejsou náhodou skvrny na slunci. Nikam nechoď, stejně pod mrakem nic neuvidíš. Ty, tobě se stejská. Kápni, božskou, to by se úplně normálně stejská. Ale ne. Já to na tobě vidím. Ty jsi jak tělo bez duše, prosím tě. Teď ani to člověče, nezlob se s tebou, nedá hrát. Nedá. Tak co? Že mám pravdu, vy? No, trochu. Ty. Ale nestejská. Jenom bych rád věděl, co je s níma. Jsi si mladá, dostala na školu. Co dcera, co zeťák. Ono. A chvilky mi jde těžký pořízení, víš, on je lakomej, ale je to rodina, no. Kdybych se tam mohl tak na chvilku podívat. Jen tam tak kouknou, spočítáte, jestli jsou všichni a jestli jsou zdraví. No a pak se nepozorovaně vytratit, víš, taková muška malá, kdybych byl. Jo, no. Taková malá muška by v tomhle čase zmrzla, víš. Aha. Ale... Já mám nápad, za něco by ses mohl převlíknout, aby to vypadalo tak trochu normálně. No třeba za pošťáka nebo za hasiče. No. Tak za první. Nám chodí pošťačka, hubatá a zvědavá. No to bych se těžko převlíkal. Za druhý, můžeš mě říct, by v nich najednou z ničeho nic dělal hasič? To jim se jí předtím podpálit kvartýr? Ne, ne, holka, tohle se nepovedlo. No ale uznej. Nápad to byl dobrý. Dobrý, jo. Lepší než ta tvoje muška. Ty, Mikuláši. No. Ale teď mi máme vyhráno, když ty se za něco převlíknout můžeš, aby to tak trochu vypadalo. Jo. No ale tam to, co jsem říkal, to nebylo moc dobrý. Vůbec ne. Ty, Mikuláši, ale hernaj, teď mi máme vyhráno. Super. Prostě se normálně převlíkneš a půjdeš k ním na návštěvu. Tak. Co tě to napadlo? Víš, co by se stalo? Ne. Já se objeví v dveřích a dceru klepne Pepka. A pak jen tak z prevence zeťák klepne mě, víš, to jí. Ty tak na mě jistě čekají, to určitě. Tak Mikuláš, víš, my to máme celou dobu před sebou. Co? Kolikátýho je zítra? No. No? No, tak se podívej, tady. 5. No. prosince. A kdo pak chodí 5. prosince večer na návštěvu? Kdo pak chodí 5. prosince? No přece svatý Mikuláš. No jo, teda. No ale. Žádný ale. Hele, ale, času ale. Máme dost, abych ti spíchal nějakou tu robu. Pusy, ty si z něčeho nalepíš, dole v baráku se umí. Převlíkneš, no a proč ti udělat normálně mikulářskou nadílku a... Zjistíš co a jak, ne. Ty seš anděl, teda ne. Vlastně jo, ne, ty budeš anděl. Já ti z papundeklu střínu křídla. No vidíš.
Na půdě se mrknem po té paruce, co měla Maruška, když hrála tu sněhurku. Oblíkneš si tu novou noční košilku a půjdeme spolu. Koupíme nějaký ten bonbon, ať tam nejdeme s prázdnou a to je. Prober se, čumíš do pitoma a tváříš se, kdyby ti padla šestka třikrát za sebou. No Maruš, představ si to. No, si to vůbec dokážeš představit. No. Můj zeťák klečí před mnou na kolenou. Ruce se pjatí a modlí se andělíčku, můj strážníčku. No, tahle představa mě zvedla náladu. To bychom měli oslavit. No. To a víš, že jo? Že jo? No, v ledničce máš to tvý podmásli, co ti tak... No, to bude dobrota. A já zatím půjdu šit tu robu. Čeča, že já už se dělu celá tu tvoji rodinu těšit. No to jsem rád a budeme tam všichni. Jo, úplně všichni. Do jednoho. Tam budeme. Mamo, tady ti píšou, že letos o Vánocích bude sníh a mráz. Kam se ptáčku schováš? Šako, no to stačí dneska, je tam pěkný samec. Hele, ty se nemáš co učit? Nestojí za to, budou Vánoce. Tak mamo, nebreč. Tobě se to řekne. Tvůj tatínek to nebyl. No, vidíš, je to skoro půl roku. A teď takový mrazy. No, chudák leží někde zapadaný ve sněhu. Zmrzlej. No, ale někde ti psali, že v Alpách našli zmrzlýho pračlověka a byl ti úplně zachovalej. Jo, takže podle tebe má náš děda šanci, že o něco 10 000 let najde zmrzlýho v brdech i se člunem. A proč zrovna my máme čekat takhle dlouho? Jak by to bylo krásný, kdyby tady byl s náma. Na Vánoce bychom si zaspívali koledy. No, já bych usmažila kapra se salátem. A zaskočila by mu kost, že jo, a byli bychom tam, kde jsme teď. Ale tati, musíš uznat, že na nás děda žádný Vánoce nezapomněl. A my snad na něj nikdy zapomněli? No jo, kupoval si mu teplý fustákle. No vidíš, jak by se mu teďka hodili? Květuš, ty si snad jako sedíš na uších, nebo co, neslyšíš? Já jsem v téhle rodině snad zavrátného. Je, dobrý den, Mikuláš. Dobrý den. Co je to za blbost? Mámo, ty jsi ho pozvala? Ne. Na koho? To si asi spletl patro nebo dveře. Dobrý večer. Aby byl. Milý svatý muži, ty jsi se asi musela splést? Nebo ti v nebi dali špatné instrukce? My tady žádné děti nemáme. A tudíž jsme vás ani nečekali. No, to jste teda na velkým omilu, milá paní Samcová. My dobře víme, že jsme dobře u samců. Tak. A vy máte dcerušku, Květušku, není-liž pravda.
A ta si určitě zaslouží nějakou mikulářskou nadílku. Tak co, dívenko, byla jsi hodná? Poslouchala jsi maminku a tatínka? Byla jsem hodná, svatý anděli z nebe. Maminku jsem poslouchala na každé slovo a tatínka na každé druhé. Ve škole se neopisovala, dávala jsem pozor, neobližovala zvířátku. No zkrátka, kdyby se si svatý anděli z nebe dobře díval, tak mám svatozář a rostou mě křídla. Ty svatý muži, tohle dívenka by si určitě zasloužila nějakou mikulářskou nadílku. Něco, ale nedřív bys nám mohla říct nějakou básničku nebo modlivičku. Taky nám můžeš zaspívat. Tak když jsi to udělá dobře, Mikuláši, Včera večer usila, já to hodně zkusila, tram-tará. Prosím tě, zádrž, děvenko, zádrž, nebo si to zkazíš. Víš co, tady máš bomboniérku a nesně si sama, jo, dej taky ochutnat mamince. Ona si to určitě zaslouží za tu její starostlivost. Ty svatý muže, a něco pro mladou paní by tam nebylo? Taky se tu něco najde. Tady. No, to jí dáme. Tak, tady máte mladá paní, to máte za to vaši starostlivost o rodinu, víte? A co ty, zeti? Zeti je líto, že si nic nedostal. Ale kdyby si nám něco zaspíval, taky by se tu po tebe něco naslo. Teď už toho mám ale opravdu dost. No dneska se sanděli snad roztrhnou pizel. Kolik vás tam za těma dveřma ještě je? No, já nevím. Vy snad už měli začnout chodit i čerti. Když vás tam je jako ještě víc, tak já odevřu dveře do obyváku, abyste se nešli. Pardon, tenhle ta dáma. Teda, tenhle anděl k nám nepatří, to bude asi špinavá konkurence. Ale protože jsme gentlemani, tak ti dáme přednost. Asi to vyřídí, my klidně počkáme. Ale jistě, je to jedno jako doma. No mámo, nevejdej, přijde svatýmu muži kafe a naber trochu cukroví. Ale to slepovaný neber, veme jenom to, co se ti nepovedlo. Dobrý večer, milí samcovi, milí Mikuláši a milí anděli. Já jsem vám dneska přinesla ukázat, ale skvěle, nerezové hrce. No, pane Sameni, pravý ocelový švédský dno. A podívejte, tady je poklička. Finská. Ne, se zlatou pobroučkou. Pobroučka 14-karátový zlato. No a tadyhle máte rafičku. A ta rafička ukazuje nejen tlak, ale dokonce i teplotu. Prosím vás, je to okoušete, to ne. Podívejte se, jakou mám tady nádhernou soupravu pro vás, samcovi. A že jste to vy, mý dobrý známý. Za 20 tisíc, ať nežeru, no opravdu, je to jako zadrmo. No, paní Samcová, pane Samec, jak se to ono, šestívejte na druhý infarkt, jo? To by byl dárek tadyhle pro mladou paní k Ježíšku, že je mladá, protože byste to chtěla. No, ale mladá paní, já koukám, tadyhle vaše dcerunka. Ta je navdávání, to je krev a mlíko, jak ta kouka. Ta by se vám mohla od hodiny zrovna vdávat. Paníko, kdybyste chtěla vědět, kdy už to bude, pojďte tadyhle ke světilku. Já můžu hádat z ručičky, protože já nejsem drahá, kdyby někdo chtěl, už nemůžu. Podívejte, ukážte, no dobře. Maru, drží, drží. Co to je tohleto? Dědo, dědo, kde se tady bereš? Co je tohleto za maškarádu, vysvětlí mě to někdo? To je ona. Co? Ta ženská je moje poslední vzpomínka předtím, než jsem se našel v tom člunu na silnici. Cože? To je ona. To je omyl. Dokud nám řekne, co se mnou udělala, tak ji nepustíme. No to je omyl. Koukejte mě ale okamžitě. Pustíte, protože já jsem veřejná osoba. Vy jste ta ženská, co nám vykradla chalupu? Ne.
Kam jste dala televizor? Pomoc! Kde je magnetofon? Pomoc! Kam jste dala to rádio? Zavoláme policii! Ale čo, já pro ně skočím, mi to za rohem. Ne, ticho! Tatínku! To je krásný překvapení, no to je nejkrásnější mikulášská nadílka! No tak, to jsem rád, ty jsi ráda. Já bych řekl spíš nadělení. Jste o sobě mohl dát vědět, ne? Co to máte za maškaru? No dovolte! Ty Maruš, to nepatřilo na tebe. No proto. Tak rodinku, abych vás vedl do obrazu. Co jsem? Anděl. Tak ty buticho. Se ve skutečnosti jmenuje Marie. A je to. A ten andělský hábit náleží právem. Je to milosrdný anděl. Který si ujal ubohýho opuštěného dětka, kterýho vlastní rodina pohodila na silnici. No teda tady, to nám křivdíš. To jistě. No my jsme tě hledali. No, ale co jsi dělal ty, že jsi spustil k tělu takovouhle? No, no se podívej. Jakou pak takovouhle? No. Koukejte mě pustit a tohle všechno. Já mám totiž imunitu, abyste to viděli. Pro boha, kde jsou ty policajti? Ty nás všechny nakazí. Drž se dám. Jo, a chybí nám anděl, no tak nebudeme zdržovat a jdeme. Tahle ta dáma je totiž známá firma, víme? Celá nám osladí kafe a za chvíli smíte jak vidino. Jo, tak ona mi do toho kafe, co jsem mi uvařil, nasypala nějaký utrejch, jo? Pak ji nechala v tom křesle. No ano, to je jediný kus nábytku, co pejí náš čeje bytě zbyde. Jinak vymílí se s tím přítelem celý byt. Jo, kde je Angelika? Ty tam zároveň se šilovák. No to je teda. A tváří se jak andílek. Co? Ty hoj! Tak jdeme, Agnes, jdeme. Ať tady nerušíme zábavu. Já nemůžu jít, já tady mám... Ticho nebo vás, mají s dupendrekem? A já tak koukám, pane Samec. No, to pátrání po vašem dinojc můžeme klidně zrušit. No, jo. Tak já se poručím. A my jdeme, jdeme. Vy mě máte rádi nakonec. Vy jste mě nechal hrát policajtama. No jasný. No tak promiň, milované zeti. Já jsem si o tobě myslel, že jsi na tu silnici vyhodil schválně. No, co si taky má člověk myslet, když se ocitne na neznámém místě, bohos, notabene, ve člunu. No a když je řeč o tom člunu, kde pak je, no? No, kde by byl? U Maruš ve stodole. Nafouknutý a připravený k převozu. Klidně ti ho podá. U nás stejně údan hyní. No počkej, tatínku. A kde máš to? U nás? No, u nás, víš. Přece u mě, ne? Přece vy jste tadyhle Mikuláše nechtěli styčit tohle toho vaše hoka mrlíku. Jo, a mimochodem, na chalupě vám Angelika nechá to rozvrzané křeslo. A tak to budete mít jedno, jestli budete jezdit zaděno na návštěvu do Masozova, anebo k nám. Tak, vás někdo otravuje, ale nebo k nám. Jestli to bude zase nějaký anděl, nebo Mikuláš, nebo čel, tak neodvídej. Neboj. Je, dobrý den, co pak nám nesete? No co pak musím porád něco nosit? Já se jdu jenom předtat. Pane Samec, ona prej u vás byla policie, říkali to lidi, když jsem šla kolem. A prej někoho odváděli. Jo, a to byla nějaká vaše známá, jo? Teda to vám řeknu, pane Samec, vy máte ale známosti. Teda policie odvádí. Jejde! A děda ptáče! Nažiju! Kdepak vy se tady berete? Oni už vás jeli za na dobro ztracení. Ale ne! No jo! Jo, abych nezapomněla. Na poště máte už 4 důchody. Je! Důchody! Za šupiny nikdy jsou peněz. Tak jo! Jo, a jak tak na vás koukám? Vypadáte dobře? Skoro líp než předtím, řekla jo. Paní Pošto to dělá dobrý chování. A péče. Když o vás pečují milující ruce, no tak to musí být znát někde. A ty milující ruce, ty patří asi tady tomu andělu, víte? A dopak to je? Zácná duše, paní Marie. Aby byl přesný, taky to budoucí paní Marie Ptáčko. Je, vy krásně, no, Maruš,
překvapení. Tebe jsem se ještě neptal, ale tak to napravím tady před světkama. Co se mi udělal šufl? Maruško, udělala bys mě tu radost a do konce života si uházala na krk starýho dětka, který už dobře ví, že bez tebe mu bylo smutno, ovej. A to víš, že ano, Mikuláši. Ty jsi mě dal tu nejkrásnější mikulášskou nadílku. A vy všichni nám můžete. Tak. A co pak? Přijď na svatbu. Jo, tak svatba bude. Jo, ale to já musím běžet, abych to všechno stihla. To víte, musíme tam všichni. Máme poruchody. Pardon. Tady jsou dárky. Já doufám, že jo? Tady nikdo není. To se přijdou. Hele, já se ti musím ukázat, podívej. Jsem dostal na zeskok do jezera. 350 metrů volným pádem. A na beton, to je světový rekord. Ty, tak to jste, pane majore, výborný. Zdravím vás, pánové, co vy tady? Dneska žádná krádež, ne? Žádný automobil, co? Klídek, hurák, jo, jsme pozvaný. My jsme tady totiž jako ty svatební, co ty milosti? No? Aha, tak to je všechno v pořádku, pánové, to jo. No víte, musíme být chvíličku strpení, ona nevěsta, že nikam se někde zdrželi, víte? To víte, ono, než se oblíkne taková nevěsta, to je, co ještě všechno dělají. No. Co, musíme tu nervozitu, jo, omluvit. Ne každý se žení nebo dává každý týden, pánové, aby to teda nechtěl, jo? Víte, pánové, musím vám něco říct. Já jsem taky dneska jakýkoliv nervózní, strašně, jo? Je to cítit, no? Co já ne? Ty smrděj nohy, nebo co? O tobě? Ne. Víte co? Je to moje první svatba, to oddává. A zrovna taková podivná, jo? Dědek s babkou, tyhle. Takový mladý a hezký. Už, aby si řekli, ano. Klídek, horák. My to z nich, když tak dostaneme. To máte jako výslechu. Lampičkou do ksichtu, namazat med kolem huby a když to nezabere, tak na ně vybafnete. No jistě to dá rozum. A kdyby náhodou se to nepovedlo, tak já je trochu ozdrčím. Já se postavím šikovně za ně a kdyby se náhodou dlouho rozmýšleli, tak co? Tak jim jenu lísku a oni se už domluvej. Ale až ti to nebude potřeba přece, ne? Všechno musí být slavnostní a to důstojné. No, tak víte co? Já jim teda lísknu slavnostně a důstojně. Jo. Tak to už jsou jako... tady. Už jsou tady. Máchýme se inteligentně, no, tady skladníky, pane samé, úsměv, jde u lidi na včely, kde ti přežení. Opět uvědomě. Dobrý se, pána, ještě počkejte, já tady mám telegram. Teda, děka Ptáčkovej má telegram. To bude asi gratulace, víte?
A amnestie? Stop. Můžete se vrátit? Stop. Domov stasného starý. Stop. My jsme šťastní. Pozor, pozor. Větí ptáče. Tak jo. Kam poletí? Letněte si. Maruš. Když si náš dědeček Marušku bral, Marušku bral, Marušku bral. Maruška plakala, dědek se smál. Maruška plakala, dědek se smál. Až rád. Pro vás hráli Zuzanka Vomáčková a Radek Beneš. Josef Lopaur a Iva Hermanová. Naši policisti Láďa Beneš a Tomáš Kmošek. Petr Siegel a Tomáš Vejrych. Samcovi Jirka Kovář, Marcela Šplíchalová a Lucka Kmošková. No a Petra Mantlík a Jirka Kovářová. Jako vždycky, a moc mu za to děkujeme, Jarda Kmošek. Technikem scény byl Honza Siegel. Zvukem a světly čarovali Karel Telecký a Zdeněk Trávníček. Režie Míra Lopaurová. My vám moc děkujeme za vaši pozornost a hlavně za vaši přízeň a přejeme vám šťastnou cestu domů. Dobrou noc. Yeah.